Nejnovější výstava ve Žďáře nad Sázavou bude jistě velkou senzací. Po 3 letech se k nám vrací expozice libereckého IQ parku. Hry a klamy je jednou ze 2 putovních výstav, kterou liberecký IQ park těší malé i velké návštěvníky napříč celou Českou republikou. Do Žďáru ji opět přiváží žďárský průvodce. Mým koníčkem jsou hlavolamy a vůbec IQ park se mi velmi líbil, tak jsem je zkusil oslovit, když jsem zjistil, že mají putovní výstavy, jestli by bylo možné i do Žďáru zapůjčit, a podařilo se to domluvit, spolupráce byla úspěšně navázána a pokračujeme v ní vlastně už 3. rokem. Jen v loňském roce zhlédli stejnou výstavu tisíce lidí v Jihlavě a Havlíčkově Brodě. Předchůdkyni her a klamů výstavu Poznávej se navštívilo v roce 2010 ve Žďáře na 4,5 tisíce dětí i dospělých. A jak to tentokrát vypadalo se zájmem veřejnosti pouhé 3 dny před začátkem výstavy? Zatím se to vyvíjí podobně jako předchozí výstavy. U škol je tato výstava poměrně populární, takže v současné době máme nějakých 600 dětí zarezervovaných, přibližně 20 škol z našeho regionu. Čím je však expozice natolik jedinečná, že zaujme napříč generacemi? Je interaktivní a dotýkat se exponátů je nejen povoleno, ale přímo přikázáno. Prakticky vyzkoušet si můžeme na 60 skládaček a optických klamů. A nevíte-li si rady, k dispozici je česko-anglická tabulka, kde najdete návod jak na věc či teoretické vysvětlení daného jevu. Zajímavý exponát je akustický telefon, kdy jsou to 2 paraboly, kdy i když je hluk na výstavě, tak stačí do jedné šeptat a na druhé straně, která je ta parabola vzdálená 20 metrů, perfektně uslyšíte, co vám ten kolega šeptá. Tradičně stejný exponát jako na výstavě Poznávej se je otisk lidského těla, ten je velmi oblíbený, takže proto se nachází na obou výstavách. Přijít může skutečně každý a nudit se nebude. Testovat můžete především vlastní šikovnost, rovnováhu, sílu a postřeh. Stačí jen napnout všechny smysly a ponořit se do světa her. Díky tomu, že ta výstava je interaktivní, dá se s exponáty pohrát, tak ji můžou navštívit i děti od prvního stupně základní školy až vlastně po dospělí. U těch menších dětí tam je jenom potřeba, aby byl vždycky nějaký doprovod, někdo, kdo by pomohl přečíst, vysvětlit, o co se jedná, a to dítko si s tím vlastně pohraje a pozná tu věc, i když ještě jí třeba nebude úplně 100% rozumět, ale už se s ní aspoň setká v životě, pozná, co je těžiště a další věci. Výstavu Hry a klamy najdou zájemci v areálu Zdaru. Pro tentokrát je rozčleněna do několika místností. Díky tomu je dost místa na hraní a soukromí na luštění. Unikátní a tak trochu vědecká expozice Hry a klamy je přístupná každý den až do 16. března.